Narodila jsem se v polovině tohoto výročí do demokratické, svobodné země. Takže ne. Nezažila jsem totalitu a tudíž nikdy nemohu doopravdy vědět, jaké to bylo. Ta věc je, že to ani vidět nechci. Čistě při představě toho, že někoho musím oslovat soudruhu, že nesmím poslouchat hudbu, co se mi líbí, či cestovat do zahraničí, mě mrazí. A je to ta husina, co mi připomíná, od koho to kdysi započala. My studenti máme nepopiratelně pozitivní vlastnost toho, že jsme jaksi politicky naivní. Máme své sny, za kterými si budeme optimisticky kráčet bez toho, abychom to předem stavili. Máme v sobě skrytou neskutečnou hnací sílu, kterou stačí jen zažehnout a je neútěšná. A nebylo by této síly, nemohli bychom tu dnes takto stát.